Tak cenová nabídka Jaroslava vydařila. Sklep číslo 11. No a jdu se podívat za vinařem, který tady točí prasa. A to mě teda hodně zajímá. Dobrý den. Dobrý den. Tak toto jsem ještě neviděl. Tak co chodím tady po sklepoch, tak toto ještě tady. Říkám dobrý den, zdravím vás za vinic. Tak kde je ten majitel? Tak pojďte něco říct tomu. To akce, dobrý den, pojďte se vám musím dát do pozadí, protože to musí vypadat, jak se to točí, tak když jsem tady byl loni, tak to bylo takové poloviční, to prasátko. A teďka tam máte také veliké, jak jste se tomu tak rozhodli, to bude takový veliký zájem. Každý roční větší prase, za chvilku budeme muset grillu dělat větší. Bujo, už to je skoro maximum. Tak za 5 roku bíka. No a jak to, jak jste připraveni letos tady? Lepší jak loni, horky jsou lepší samozřejmě. A loni se to vydařilo, loni se hodnotíte jako ten, tuto akci byla dobrá akce, jo? Dobrá akce. No a jak je to s vínama letošníma? Tak letošní vína jsou určitě lepší jak ty desítky, že? Ta kyselinka tam není taková. Uvidíme, každý si okoštuje a posoudí sám, že? Ale vy jste ponoční, nejste ponoční, máte trošku krvavé oči. No tak to víte, to ještě byly noční pořád. Ne, tak to příprava byla veliká, že? To je jako... A co nám nabídnete? Co máte možnost, jaké máte vína letos? Tak vína máme různé, že? Máme tady velký, máme silvánské zelené, stará odrůda. Potom, co tady nabízíme, Sauvignon. Pak to je nějaký Kivéčka, nějaké Kivé Garde, taková specialitka, co mám 5 roků už. Mm-hmm. Z červených Nitra je tam, kříženec slovenský, takový výborné pití, potom Cabernet Moravia a Norfolk. Jaká je rozmezí cena u vás vína? Nemusíme říkat přesně, stačí od... Kolem stovky. Kolem stovky a výše. Tak je to lepší, kolem stovky a výše. To je podle stáří. No je to jasné, to je jasné. Archivujeme taky něco, takže... Čím si myslíte, že tady Hovorany můžou být lepší jak Čejkovice nebo Mutěnice při těchto otevřených sklepoch? No, to... Hledáte recept nějaký, že byste mohli být lepší než ty Mutěnice? To se těžko hledá, protože tady to jsou zvučné jména, že těch obcí, já jsem Mutěňák, tak to znám velký rodin. Ale dá se to, myslím, dá se to zlepšovat. Je to organizačně to vymakára a na něco ty lidi se zkrátka dotáhnou, že? Letos tady budu zpívat mužáci po sklepech, to snad může to být působí na těch cizí lidi. To v Mutěňcách nemají naštěstí, nebo v Čejkovicách. Mutěňští mužáci tady budu zpívat, takže... Teďka to budu kopírovat u vás. To budu kopírovat. Dobré, tak zatím děkuji. Tady teďka probíhá prý myslivecká schůza. Kdo to chce vyvrátit? Lovecká schůza. A co tady prosím vás řešíte? Můžete nám rez na kameru? Plánování honu, podzimní. Lovu. Jo, plánování? Lovu. U vína. To je celý spolek váš tady, hovoranský? To je hovoranský. To je moravský spolek. Moravský spolek. Moravský, tak je tady... od Různa. My jsme od slovenských hranic až po... Odkud jste? Až po Poznoj. No. Vy z Bystřice pod Hostinem. No, to je tam na té straně. No, ale tady jsou někteří, kteří jsou ještě dál, až od slovenské hranice. Vy jste tady ze Slovenska, si vypadáte červeně? Odsetina. Vy jste odsetina. Odsetina, ano. No my z moravského Kuvajtu, Damborice. Damborice, ano, tam máte starostu, bohatý hra. Ano, my jsme bohatý. Bohatý hra, Jošku, kratochvíle, že? Ano, ještě. Je to tak, řekl jsem to dobře. Je, ještě pořád. Ještě je. Ještě pořád, je. Pane Avice, jak jsi smutný. Kratochvíle. Co nejradši bys tu kameru asi rozkopl, že? Ale, on by... To ještě brzo, že? Takže by... Zvíme, ne? Takže vy jste tady jako zavolání takové, vždycky se scházíváte na takovýchto akce, nebo? Jako společnou akci. Naplánovat společnou na akci. Ona kachví, jak se podařilo. Už se jsou bratra moje. No, kratochvíli staré... Já ty si... Aha, už teďka vidím, že jsi podobný na ně. Těma očima. Těma očima. Co si myslíte o této akci? Já teda točím spíš tím vinařům, než tím lovcům. To se je ptát, jak to vidíte vy tady tento neotevřených
dveří tady v Hovoranech. Bude to mít tradici, už tady, už je to myslím třetí ročník, že? Tradice tady už je založená celá. Ale to pěkný folklor přece. Mají dobré vína tady, Hovoráci? Vydařili zatím ano. Tak nemusíte to jako říkat jako na kameru, že se vždycky chválí, všechno je dobré, výborné, tak můžete tady stát nějakou kritiku. Že pořádně neokoštěvali, tak nemůžu říct kritiku žádnou přece. Já jsem šofér, tak já nevím, já se mu něco dám potom, aby pítě, až co tady kolegové vyhodnotí. Ta kritika už bude na jaká? Já myslím, že zatím je to samá chvála. Zatím jsem odešel třetí sklepa. Vždycky se musí něco okrizovat, jak ten vinař neví, na čím je. Zbytečně spíchne potom. No, nikdy není všechno 100%. Co to, co pijete? To je nějaká voda s nějakým zázvorem, nebo co tam je? Citron? Citron, aha. To je výborné k tomu jako? To já nevím, jestli je to výborné. Suché víno se má zapíjet mokrou vodou. Máta je tam. Máta. Takže jsem zvědavý, co to udělá s na to víno. S mým zažívacím traktem a s tím vínem, které jsem vypil. Dovolit povedať, že rád se sem vraciam a vzpomínám na této akcie, lebo ako naše... Jože, ale řekni to po vašem, kurá. Pojde aj po vašem. Ako my, medzinárodné vzťahy, ako ja, národnostná menšina, Maďar, érted? I Maďar bol, a jövök ide egész hozzátok, és annyira jó érzem itt magamot a cseheknél, vagyis a moravákoknál, vagy hogyan mondjam, moravák. Hogy igazán, hogy kiváló emberszerető népek vattok. Rokó, prekládaj to trošku, ať tomu rozumíme. No, to taky nerozumím. Mě to potom řekne. Že veľmi pohostinní ľudia sú takí, že veľmi sa s nima dobre cítim a není čo vytknúť. Toto je špička, to je bomba, to je jednička. Vína sú nádherné. Takže cítíte tu vůni? Cítím. To je, k tým vinám to úplně pasuje. A toto tady má jediný vinár tady v Hovoranoch, že to děláš jediný ty tady, myslím, toto pékám. Nechodím po sklepoch, tak nevím, ale toto ví, nějaké selezné peče, ale... pro vás a pojďte po kamerách s kamerou a pojďte pozrieť, či aj ostatní tak pečú. No nepeču, to zatím jsem ještě nenašel nikoho. Oni mají králíka. Takže vy jste byli spolu na vojně, nebo kde jste byli? Ano, my jsme spolu vojančili. Na kde? Na Dálném východě, Humenem. Jo, Humenem. Vojenský výcvikový priestor VVP Valaškovce se to volalo. Mm-hmm. Dodnes to existuje aj na mapě. A hubári, gombázny jarnako ta šokami. Berou tašku a jdu na hryby. Pojďme. Ďakujem. Tak já také děkuji a nech se vám tady lubí, Joško. To bylo pěkné. Také zdraví a pohoda vydrží. A co ještě teda, vy jste tady pokolikáte v Hovoranech? Třetíkrát. To je třetí ročník stejně toto. Třetí ročník, ale první, druhý byl loni, že? Na tomto akci druhýkrát, ale soukromně jsem tu byl. Jako jsme na střelku, v sklepe. Co tady objevujete v těch Hovoranech? Kromě těch lidí, co jste teda pochválili, že i vína jsou dobré. A taková ta atmosféra, oblast. To se dá žít. Myslím, že meziludské vztahy jsou tu dobré. Myslíte si, že jsou u nás lepší, jak na Slovensku? Tak všade se najdou dobrý lidé. Jasné, i u vás jsou dobrý lidé, všadech jsou dobré lidé. A jsou aj špatní, ale... To je ten život, no. Tak děkuji.